Takže čaute lidi, dneska tady máme hraní brávka, takže zkusíme vyhrát aspoň 5 her, dokud nebudeme mít 6 star dropů. Viděli jste v Brawl Talku, nevím, či to je Brawl Talk, ale buď 10 boxů, alebo 60 star dropů. Tady máme game, wow. Dobré. Tak, nic, mám Chestera. A promiňte, že jsem nenatáčal video, lebo jsem nemohl. Zatiaľ som získal Crowa, Leona, Mac, Chestera, Draka, Mortisa a tak dálej. Tak. A keď budete rádi, tak si zahrajeme za poka, dáme si solo. Možná sa tady naštvu a bude to úplne hrozné. Nebudu si zapínat kameru, lebo nechci. A máme tu už samotnou hru. Takže je Poko ale ničí slaboty čestky. Takže musíme zničit čestku. Tady je Dynamite. Pomoc. A zatiaľ dávajte lajky, odběry a komentáře. A tady je Bull, musíme jít na dálku. Dali jsme Bulla. Tady je další Pokoloko. Bum. Bum. Je po něm. Tak. Dáme ho, myslíte to? Myslíte, že dáme ho? 5 her dáme asi. Potom můžeme aj s Chesterem jednu hru, lebo už sa mi nechce potom. Je to ťažké teda s tým pokem, ale musím to nějak dát. Tady je Bibi. A je. Bibi je OP. Bibi je OP. Promiňte za reakci, ale jsou naštvaný kvůli tému. Ach jo. Vím, že kdo hrajete brávko, tak víte, že Poko není taký najsilnější bowler. A podľa mňa, keď myslíte, že Kit je najsilnější brawler, dajte like. A keď si myslíte, že Shelly je OP, tak dajte odběr. A keď si myslíte, že Clancy, nový brawler, je silný, tak dajte koment, já vám dám srdíčka. A budem rád. Nedávám to. Dáme exit. 126 XP. Tak, já si myslím, že aj Shelly je OP. Shelly je OP, takže jdeme za Shelly. Takže tady máme načítávání. 10 playerů. A Spajka. Potom můžeme jít aj za Leona. Za Leona bude ťažké, lebo tam mám už ho na 24.
Tak proto. Môžeme dať potom aj friendly battle. Keby ste chceli môj nick, tak vám ho dám. Salem. Takže... Poklaka! Tady dám můj... Tady dám můj kód, abyste si ho písali. Já vám ho ukážu. Tady je kód. Tady. Tak, už vidíte, kde je kód, takže tak. Dáme si asi Leona, keď chcete. Alebo draka ideme pušnúť. Nevím, proč mám takú gadžetu. A promiňte, že som netočil dlho video, lebo furt chodím na dovolenku niekam. Ale chcú točiť na YouTube, nebojte sa. No, vy sa nebojíte, lebo mňa nesledujete, že? A prosil by som si aspoň odbier, aby sme dosáhli aspoň 100 odbierateľov. Je to jedno, ale iba 100 odbierateľov. Potom mi napíšte do komentáru, na co je gadžeta Franka tí sluchátka. To nevím. Asi na heal, alebo nevím. Ty sluchátka. Ach jo. To není až také ľahké. Možná dneska i dokážeme. Táto gadžeta je na co? Táto. Možná dneska i dosáhneme toto. Musím nazbírat, aby jsem měl star dropu. Jdu asi pušnout rankedy. Pušneme těch 5 her na rankedu a to bude všechno. Ještě otevřeme nějakou... Ne, ještě otevřeme nějakou star dropu. A možná už bude končit. Možná natočím aj z Granny alebo z nějaké hororovky. Takže se máte na co těšit. Shelly, wait. Nevím, na co jsem si dával Crowa. Teď je na nic. Dobré. M se dala tady někde, takže to je dobré. Dobré. Pojď. Nebojím se nikoho. Tak to jich rozdrtíme. Oni mají víci.
Nemáme vícej. Ne. No. Jdeme, prosím, něco dobrého, tak to jdu teda. Posledné video bylo, nevím kedy, už si to nepamatám, ale nevím. Teraz tady nemám kameramana, když jsem chtěl natočit něco. Takže potřebuju kameramana, aby jsem mohl točit aj videa. Hej, ten Larry nic nerobí. Hej, ale to co je? Tak, a teraz budeme bránit. Já me bránila si špatný. Helena tam použila. A to je Ernst. Ale to co je? Já už nemám na to nervy. Prohráli jsme zbytečně. Já jdu za něco jiného, lebo prohrávám furt, nevím proč. Jdu asi duo. No. Abo jdu radši něco, aby jsem měl. Co je najlepší způsob na Star Drop, keď chcete získat? Jdeme asi duo. Aha, tak jdeme duo. Musím si dát Franka. A můžu natočit Fortnite video. A nevím, kdo ho ještě hrává. Já ho ještě tak trolilinku hraju, ale více hraju hraju Bravko. Hej, keď umre ten spoluhráč. Tak. Ne, keď ja umru. Na co jde Pony, keď je úplně... Myslíte, že Byron je slabý? Já myslím, že pro mě je slabý. Já furt umírám. Tak
tak nic moc. Zatiaľ, keď som nenatáčal, tak som dal toľkoto pohárku. Toľkoto. Takže tak, no. Máme toľkoto kreditu, teda XPček. Šetrím si na Maxku, môžu si switchnúť Sandinu. Už si nebudú switchovať, lebo potom zase Maxku jej šiši. Rozmýšľam, či by som si nekúpil nejakého bowlera. A potom tady máme Cordeliusa Kita. Wow. Dobre. To je náš klub. Keby ste sa chceli pripojiť MFK Skalica, dáme toto. Potom máte otevrený klub a dáme to od 0 pohárku, aby ste mohli tam ísť. Tak. Tak zatiaľ tady mám. No, poslednú hru ideme. Poslednú. Poslednú hru, takže modlím sa, aby sme vyhrali, potom budeme mieť Star Drop. No, nevím, či budú mieť, ale asi ne. Ja sa modlím, aby som měl ešte nejaký quest. Kit. Rozmýšľam, že či by mi no, ja som si kúpil Kita. Chudák. A je po něm, po Kitovi. Hej, zdravím všetkých spolužáků a spolužáčky. Nevím, kde je Kit, ale nezajímá mě to. Dáme si potom friendly battle a bude to v pohodě. Já si dám za někoho tohoto. Daj Nadia. Ne, Kit. Pum. Tak nic. Deset players. Možná dneska ještě natočím jedno video. Nevím, kdy to bude.
ale určitě to bude, ne, Sky? A je tady další Frank, pomoc. Tu. A já umru. Spavneme ho sem. Hej, Nani umrel normálně. Já utěkám. Tři týmy ještě jsou. To je všecko? Ty kokso. No, tak se nedá. Prosím, nech mám aspoň stát drop. Ne, to nebudu mít. Budu? Ještě 100 potřebuju. 100. Jdeme za Fenga. Žádný skin, nevadí. To je něco s těma hráčama. Leon. Musím potom tak hulákat, lebo nemám mikrofon, takže musím. Tady je M. Máme gadgetu, že keď půjdeme blížší, použiju tu gadgetu, tak ho to omráčí a nemůže střílet. Tady by jsem si dával pozor na ní, lebo oni se tady skrývají. Tam se bojuje. Hen Ems má 5 powerů. Pojď ke mně, Ems. Vidíte? Ju to omráčilo. Mám ultinu táto. Frank. Ježi, on huláka. Ne! Prosím. Takže tady je každý. Jež tady kempí a všetci ty kokos. Ty kokso, Frank to tady vykosil. Jdeme ještě. Dáme aspoň jednu stardropu. A to bude asi konec. Stačí mi už 20 XPček a budu mít stardropu, to je pohodička.
Tady je srč. Na konci videa asi si dám, sa odhalím. Vím, že už jsou odhalený, ale něco se na mě změnilo. Už jsem měl narozeniny, mám 10 roků. Někdo měl spektéti. Okay, challenge accepted. Okay, challenge accepted. Takže tady mám Fengu Pin. Toto mi padlo z Megaboxu. To je Omega Box. A jde po mně Edgar. A je po mně. Jo, mám Star Dropu. Takže nedívám se. Já vám teda jdu kameru odhalit. Takže čekajte. Musíte čekat, lebo tady se musím připravit na kameru. Takže odhaluju se za 3, 2, 1, teď. Takže jsou odhalený a čau. Otevírám Star Dropu. A můžeme jít na to. Hop, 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 hop. Nic! Nemůžu tady dýchat, pomoc. Jsou odhalený, teda toto vám stačí. Jsem si už sundal. Tak. Tak lidi, toto bude asi konec videa. Lidičky, keď sa vám video páčilo, dávajte lajky, odběry a busíka a autobusík. Ještě si tady vyčistím něco. Takže ještě si čistím. Lebo tam bylo něco špinavé, lidičky. A tady vám ukážu ještě nakonec Chestera. Nakonec vám ukážu Chestera. Tady je náš pandrláč. Tady. A čus, bus, autobus. Nech sa vám darí. Ve škole za chvíľku budú prázdniny po prázdninách. A věřím vám, že sa dobře budete učit a já se budu dobře učit, doufám. Takže čus, bus, autobus, půl.